Ještě! Mami, ach, já nevěděla, co mám dělat. Zpívala jsem, tančila jsem a všechno. Kdyby si jenom viděla Gardela, ten si kousal nechty. Mohl si pominout, pochopitelně všichni tleskali mě. A pak ti tanečníci, kteří se mnou vystupovali, drahoušku, ti chlapi byli prostě boští. Všichni byli opálení, mladí, nezlob se, ale mě ta tvoje včerejší šuškárna vůbec nezajímá. A... Nenamáhej se sem proti tomu. Ach, miláčku, kdo je to? Já otevřu, mám špatnou náladu, mami. Překvapení. Co je ti, Lauro? Promiňte, pane, jakže se jmenujete? Eduardo. Eduardo. Eduardo, ty řasy byly mnohem delší. Ano. No a nos měla rovnější. Tak, takhle. Ano, ano, tohle je ta žena. Přijměte mé blahopřání, ta podoba je v skutku překvapující. Co je to s vámi, paní? Ale tohle je ta sestra, co se starala o Alda, u Sireniu. Chtěl bych mluvit s Morenou Sireniu. Můžu vědět, proč s ní chcete mluvit? Jistě. Chci jí oznámit, že se má zítra dostavit na severní kliniku i s mým vnukem. Budou mu odebrány vzorky na zkoušku DNA. Velká pravděpodobnost, že tady tvůj otec pochován není, Jago. Prosím. Ano. Tady jsou totiž ostatky jiného člověka. Nějakého dobrého člověka, který zemřel hrozným způsobem. Co to říkáte, Kabur? Dej mi ruku. Tady neleží tvůj otec, Jago. To není možné, Kabure, tenhle hrob... V tomhle hrobě rozhodně není pochováno tělo Franka Sirenia.